Takže čau čau lidi, vítá vás Mineko u další mapy od Fanouška. Tentokrát jenom v tady tom videu budeme mít vlastně dvě mapy od Fanouška v sobě, ale ještě na začátku tohoto videa, jako to říkám vždycky, jsem chtěl říct, že pokud byste mi chtěli mapu taky poslat, tak můžete buď to na Skype, nebo na e-mail, anebo na YouTube, účet všechno máte na vašich obrazovkách. A taky když byste chtěli přeskočit na tu druhou mapu, tak odkaz je v pravém horním rohu a hnedka si přečtem. Takže tady máme jump tabule. Vítej na mapě Jump. Mapa je stavěna pro Minikla a Fimlera. Minikl je začátečník. Ne, to nečtěte. Tak, pravidla, měj peaceful. Nenič a nepokládej bloky, nenervuj se, autor Adamek, YouTube channel si vyhledej. Adamek česky, dají, to nemusíme číst. Ještě tady máme teda Adamek hraje, nebo Adamek hraje, good luck, hodně štěstí v angličtině, když by někdo nevěděl. Tak, ještě tady něco je, teda našel si easter egg. Tati řekne, že tato mapa je Rage mapa, tak. Tak jo, to bude asi na nějakýho kvízu a my můžeme teda začít hnedka skákat hezky v klidu, nebudeme se nijak přepínat, abychom to stihli v nějakém světovém čase, jdeme prostě v pohodičce, to doděláme hopla hopla a je to mini labirint. Tak jo, jsme zvědaví, co pak tady bude. Zkusíme tuhle chodbu, nic, dobře. Tak máme tady Rage. Hele, tamhle je nějaký redstone. Podíváme se, co pak tam máme. Co je tady? Aha, tady nic taky není. Taky nic, ale... hele, pressure plate. A tam je nějaká voda. Co pak? Tady je páčka. Stalo se něco? Skvěle. Jauda. Jauda, co se to stalo? Tak jo, dobře. Jdem na to. Znova, dobře. A jsme tady. Jejda, já jsem se ani nepodíval. Jde to na to moc rychle, jak jsem říkal, hezky v klidu. Nebo budem pořád padat jenom. Tak. Slyším prašupelky, to se mi vůbec nelíbí. Co to je? I love you too. Aha, skvělý. Tak tohle si musíme užít. První pokus, jak jinak, že? Co pak máme tady? Čet, abych ještě nespal. Easter Egg 2. Tato mapa nemá checkpoint. Dobře, tak už máme víc věcí, abychom si to tak nějak zapamatovali, že? Tohle je... Jo, to je ta páčka jako předtím. Počkej, ale co když spadnem teďka? Když spadneš... Je to tvůj problém. Aha, skvělé. Tato mapa je dokonce na půl česky a na půl anglicky. Skvělý, takže budeme muset překládat i z češtiny do angličtiny. Doufám, že to nespadnu. Zase tak šikovnej snad nejsem. Hopla. Skvělý. Pokud to hraješ ty Fimíku, ne, netýká se nás to. Quiz, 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 quiz. Dobře. Je tato mapa Rage? Ano, to bylo v tom prvním vajíčku. Skvělé. Jsem se lek. A co pak máme tady? Jsou na této mapě checkpointy. Sakra, jak to tam bylo? No, checkpointy nebyly, takže nejsou. Dobře. Quiz skončen. Konec. Díky, že jsi zahrál tuto Rage mapu. Snad se ti líbila. Dej like na ulož to a na můj kanál. Odběr. Čau čau. Dobře, takže to je konec téhle mapy a my se uvidíme u druhé mapy, takže zatím čau. Tak jsem zpět a jsme tady u další mapy, ale tato mapa má jedinou nevýhodu a to je, že nemá jméno, takže bohužel se budeme muset obejít bez jména, ale to nevadí. Můžeme si přečíst pravidla, takže hraj na peaceful, nepoužívej game mode 1, neníž bloky, nepokládej bloky a tato mapa je vytvořena pro hráče Minikl. Děkuji, jsem moc rád, že by mě někdo vytvořil mapu a hned se do toho teda pustíme. Nějaký bludiště, jako jsme měli u té první mapy. A hele, tam je nějaká cedulka, takže mažeme tam. No, co pak tady máme? Jestli ti to nedošlo, koukni se nahoru. A tady začíná parkour. Skvěle. Jsme celý natěšení. A parkour. Samozřejmě jak jinak, hnedka jsme spadli. Tady musíme dávat bacha na to listí. Musíme dávat bacha na to listí. A co kdybychom to vzali? Aha, tady to je ještě horší. Ne, já z toho pořád spadám. A nebo kdybychom to zkusili takto? Co třeba?
Teď to nejde. Takže musíme tudy. To dáme. Nakonec se to povede. Počkat, hopla. A teďka nějak jakože chytře. A, povedlo se. A jsme tady. Další? Hm, jdem na to. Aha, musíme se rozeběhnout. Tady to zkusíme nějak proběhnout rychleji. Aha, skvělý. Aha, hopla. Tamhle už vidím checkpoint asi. Pokud poznám checkpoint. Hnedka zmáčknem. Ha, checkpoint. Tak. Aha, to není checkpoint. To je zmáčkný páčku, tak to ne. V tom je velký rozdíl. Aha, musíme hnedka využít. Aha, už tady jsme. Tak jo, hopla. A dolů. Jo, jasně, my jsme to předtím udělali špatně. Tamhle budeme šplhat po... jak se tomu říká? Po mřížích. Tak jdem na to. Když si po nich... samozřejmě. Tak teďka už se to snad povede. Jo, aha, samozřejmě takhle. Jo. Hopla, hopla, hopla. Aha, my musíme až na tady ten. Jinak se to nepovede. Tak. A teďka už to vlastně jenom takhle jednoduše přejdeme. A je to. Dobře, si to zvládnu. Prosím, ohodnoť moji mapu 1 až 5 jako ve škole. Mapu vytvořil Krokodýl 555. Tak Krokodýlovi moc děkuju, že mi poslal tuhle mapu. Mapu hodnotím 2. Měla by jedničku, kdyby byla o trošičku delší. Byla sice kratší, ale i tak se mi teda líbila, jak jsem říkal, 2. A to bude asi od téhle mapy všechno a od těchto vlastně 2 map. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalších videí. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud se vám nelíbilo, můžete dát dislike. Pokud chcete se dát další videa, dejte určitě odběr. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalších videí a čau čau.